Čau, vítejte u nového videa. Dneska budeme testovat, jestli je silnější dělová rána nebo Big Bang 5G, pak jestli je silnější Puma 2 nebo Doom Boom 2G, pak tady máme ještě čmeláky a nakonec singleshotku a FP 3, vše tma, takže to bude hezký vidět. Jdeme na to. Prvního dáme čmeláka za brakadabra. To dělení to postaví, že? Teď bude bručoun. Kouří se. Rozhodně bručouna kupujte. Jestli se ještě vyrábí. Protože to bylo jako fakt jako rozhodní. Jestli se vyrábí ještě bručoun, tak kupujte. Jo. A ještě tady máme teda hadici. A do toho si potom taky něco ještě dáme. Zkusíme s tím něco porobit. Co dáme, 2 gramovky? Jo. Jo. Co dáme první? Pum. Tak ať odhlasuju, počkáme. Takže napište do komentářů, co máme dát jako první, my si počkáme. Už byste mohli, celkem dlouho, jako dlouho trvá. A hlasovali jste většina z vás pro Pumu, takže dáme Pumu. Dobře. To nebylo vůbec špatný. No to ne, no. Se to hezky ozývá tady. Další dáme 2 gramovku dumbumku. Tu už máme ověřenou, že je dobrá, tak jestli bude lepší. Nehoří. O něco malinko je silnější. No jako, ale skoro to ani nejde poznat. Fakt jako je to skoro na stejno. Takže tady doporučujeme oboje. Co prvního? Hlasujte, jestli FP3 anebo single shot. My počkáme zase. Tak a FP3. To fakt není slušná petarda jako. Není slušná, není špatná. Je hodně slušná. Není špatná, tak. Ten záblesk je fakt jako dobrý. Dlouhý. Myslím si, že ta rána byla i tak na stejno s tím 2Gčkem. Možná no, o trochu slabší. Ale jako dost podobný. To bylo krásný. To bylo víc, než jsem čekal. Můžete se hlasovat, jestli dělová rána nebo Big Bang. A je to Big Bang, správná volba, jsme zvědaví, co bude silnější a co slabší. Samozřejmě to berte jako s respektem, že to je sranda, jo, to hlasování. To jenom, abychom mohli natáhnout video, aby mělo 9 minut aspoň. Jdeme na Big Bangosa. Rozhodnej, jakože rozhodně prostě... Prostě silnej. Velký rozdíl, no. Teď 3x větší petarda. Dělová rána. Tak to nebylo silnější. To bylo slabší jak ta PP3, FP3 teda. Ale zábez to mělo dobrý, dlouhej. Bylo všechno. Sádry hodně z toho. Tak to je slabota, to nekupujte. No to už to nejde koupit asi. Ale nejlepší petarda na trhu, jak píšou, to určitě není. Dík, to hezký. To je čistý. Žvejka. Tak. Už to bude hořet mezi tím. Nic se nestane. Au. Pálí aspoň.
Tak nevadí, já tam udělám díru a zapamím na toto. Stalo se něco? Jako roztrhlo se. Nejde roztrhnout. To bylo ve vzduchu. Stará domůmka, že jo? Domů 2G+, nic to sice neudělá, ale tak jdem na to. To je fakt slabý tady ta petrnička. Vůbec nic se nestalo. A to bude konec tohoto videa. Snad se vám líbilo, dejte like, dejte odběr. A vidíme se zase příště. Čus. Ještě nakonec bychom chtěli poděkovat členovi, fandovi. A budeme rádi za další členy. Moc nás to posune dál a podpoříte nás takhle. Tak děkujeme.